Modrý take, o kterém jste se předevčírem bavili, sice v CS2 ještě není, ale je tam už kompletně funkční. A taky se podíváme na jeden tým, který postupuje z RMR na Major v Číně a ten tým vlastní Amourant. Ale teď jdeme na ten retake. Jak už jsem vám říkal, tak se našly právě nových věci o módu retake ve chvíli, kdy nám Valve před pár dny přidali novou mapu Train. Dea ale nějakým způsobem dokázala tenhle mod zprovoznit v CS2 a jak můžete vidět, vypadá to vlastně úplně stejně jako v CSGO. Jediná věc, která je na to vlastně špatně udělaná, jsou spavny, protože jde vidět, že bombu prostě plentnula tam, kde je vlak. Kde sice v CSGO ta bomba na tohle místo šla plentnout úplně normálně, ale teď je mapa celkově úplně jinak vytvořena a je dokonce i o malinko menší. Tohle menu, který se zobrazí na začátku, kde si máte vybrat nějakou zbraň, se ale trošku změnilo. Tady na tomhle screenshotu můžete totiž vidět verzi ze CSGO, kde Valve v CS2 změnili font, což je sice opravdu malá změna, která alespoň potvrzuje, že na tomhle módu víc a víc pracují, hlavně po přidání mapy Train. Protože teď už jsou ve hře všechny mapy, na kterých se mod Retake hrál v minulosti, tak by ho podle mě mohli konečně po delší době přidat. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Amourant má svůj vlastní Counter-Strike tým, který postoupil z RMR a bude hrát na Majoru. Tenhle tým se jmenuje Wildcards a co je hodně zajímavý, že z americké části RMR je to ten úplně nejlepší tým, který dokázal dát skóre 3-0, což je jako extrémně dobrý na to, že je úplně novej. Myslím si, že jejich logo vypadá strašně dobře, takže stickerky budou vypadat skvěle jako na dvou dalších nových týmech, který se zatím dostali na Major, a to je tým FlyQuest a Rare Atom. Amourant dokonce k tomu, že postoupili, postnula tuhle zprávu na X a i když si myslím, že CS2 jako opravdu nerozumí, tak tým má jako extrémně dobrý. Na rozdíl od OnePixela, který neměl to štěstí a jeho tým Drillas vypadl bohužel skoro na samotném začátku. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a hlavně taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi a Virtuozovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego.